Všelkým nějaký nazar lidi, vítám vás opět u Just Dance 2014, modu Just Sweat. A dneska tady máme na řadě Sweet Mashupy, moje oblíbená část celkově. A doufám, že jsem toho dobře nějak vyštelovala, aby tam bylo prostě vidět to hodnocení, protože v posledních dvou částích to teda jako moc vidět nebylo a jenom se pak viděli ty body. Protože už to kvůli tomu natáčím po třetí, ale jako když to nebude vidět, tak jako se tyž tak dopředu omlouvám. A musím právě zvolit free mode, protože chci zvolit ty svoje čtyři nejoblíbenější sweat mashupy a v 10 minutách jsou jenom tři a pak po 20 a 40 je jich daleko víc. Takže jdeme na věc. A jako první tam mám, no, já to momentálně teďko nemůžu najít v seznamu, ale to za chvíli hned zjistíme. Tak doufám, že mi nespadne kamera, že zase nebude nějaká nehoda, že bych se jakože moc rozmákla. A hlavně, ať je bude to rozhodnutí, ta nerozhodnutí, hodnocení. Jo, když tak se předem bobnulám. A já už to nehodlám dělat od začátku po čtvrtě. Jo, čtyři hvězdy, to je tady u tuto písničky takový můj standard. Ale měla jsem možnost
občas kouknu do kamery a super hodnocení je vidět, takže skvělý. Můžeme jít spolu dál. Hlavně já tu, aby vomem tady nezmášnu hlavní verzi, jako jsem jim předkvistalo zase opět. Počkáte, je to svým mashup? Jo, ještě pro jistotu jsem se musela kouknout.
Ty krásu, 5 hvězd, to koukám, že se toho právě vyvrhu poprvý. A jinak těch 5 hvězd mám teda jako víc, jako jindy. Takže právě teďko jsem v půlce. Co to jsem tam ještě měla? Jasně, starší pod Nicki Minaj jsem tam měla. Jako vážně po jedné hvězdě. No tak to jsem asi neumím useru, protože to jinak mám 5 prostě. Páni, to jsem sakra vylepšila svoje skóre od posledka. Předtím jenom menu a teďko 4. Hele, trofej, tak super. Ale to mě vlastně zajímá. Hlavně, ať se přitom zase nezamotám, jako v Just Dance 2019, co jsem si nedávno koupila. Tam to bylo tak šílené ty choreografie, že jsem myslela v jednu chvíli, že mám 4 ruce nebo 4 nohy. Nevěděla jsem prostě, kam to mám nacpat. Zkrátka, čím vyšší číslo Just Dance, tím jsou ty choreografie horší. Nejdřív jednička, to bylo easy, pak šla 20 a člověk se mohl zbláznit, tak to bylo najednou hrozně těžký. A je to nic, to je jenom taková odbočka. Teď poslední věci. Robbie Williams, Candy.
A to by bylo od dalšího dílu ze série Just Dance 2014. Všechno, takže nazdar, uvidíme se příště.